Ty nemeješ nebo co vole, jsi tak zasraná. Ní se trochu. Pěkně držíš, no. Není to hrozný. Teplá voda, to dej. Není to žádná vana. Já použil vaní. Už jsi vzal tím šampónem? Co? Jo. Co? Zase pořádně tím šampónem? To vypadá. Má to přehánět. Tomu ani bílá nebude, nebo černá nebude úplně. To smrděla, jo. No, asi vždycky někdy vyválí. Tak, teď budu čistou vodou, vláknem. Zavři oči. Tak a pojď ven, pojď. Pojď ven. To nechce. Ne, ty vole, lemena. Ty si děláš prdel. Ty vole, zůstaň. Sedni, seď. A ručník máš kde? No a co? No ono není zrovna teplo, aby si ji nechal takhle. No ještě už ti mám dávat, aha. Normálně usuš ručníkem. A je to. No to se neoklepe, ona je mokrá, teďka je zima. Zima, to není zima. Ježiši Kriste. Jak ji namočím a hodím tě ven? Dám ti jenom chlupy, co máš ty? Právě, ty si poradíš, ona ne? Já jsem oklepem a to blíž, prosím tě. Nice. Se oklepej na tátu. Oklepej se na tátu. To je tvůj, to je pustý. No, to bude ten špatný. A to ty máš vždycky dobrý. Vždycky ne, ale tenhle jo. To kdyby si stoupla, ty vole. Stoupni si, normálně. Dej tu prdel nahoru. Dej tu prdel. Budeš mu močáčko víti. No, teď si voláš do toho. Ty. Můj močáč blbej. No, neklameš ty. Teď. Hoj. Běž si válíš na zemi. Běda ti. A jsi volná. Pojď sem, pojď sem. No, jak se mi neklope. A nechal ani domů, zavřel dveře, jo? Ne. No, vyklep se pořádně. Pořádně se oklep, no. To lepší? Jo, víc. Pojď sem, jak se oklep. No, to je ono. Pořádně se oklep. Nechtěl vypávej. Co děláš? Co děláš? Nech mě na pokoji. Víte, jak si vědí? Víš, že můžeme dělat zasraná? Poklep se pořádně. Dělej. To je ono, no. Tak. Já už někde psal, jo, to ještě neviděl. Dělá se to.